Dušane. Čau. Ježíš, Sašo, čau. Já jsem Jenové Faboková a jsem nominovaná za roli Saši ve filmu Karel, já a ty. Karle, když si vezmu, co pro mě znamená můj život, tak hodně z toho života je spojený s tebou. To je to film, který musíte vidět, protože je to úplně něco jiného, než normálně tady vzniká. To poselství, anebo to, co vy cítíte z toho dvouhodinového maratonu, dialogu, je fakt hezký vidět. 3, 2, 1, teď. Mně se točí hlava. A jiný další filmy, které mě zaujaly, které jsou nominovaný, jsou určitě Tiché doteky. Tak se na ty filmy podívejte na dafilms.com.